Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan David Hůrka. Pan David Hůrka je, jak sám říká, flirt manažer. Dá se to tak říct. Flirt manažer. Já než začneme, já si mám něco dones. To jste hodnej. Vstupenka na živou akci zdarma pro Jana. Děkuju moc krát. Mistrovství svádění. A prosím vás, jak jste na to přišel, že byste to mohl jako učit? Já když jsem vlastně byl v pubertě, tak jsem neměl moc sebevědomí, vlastně kvůli handicapu, který mám. A měl jsem docela dost vztahů i za tu dobu, ale vždycky mi to nějak nefungovalo. Ty partnerky se na mě po čase vykašlaly, no, nebo... tak to máme stejný teda, no. To nevidím zase jako takový neobyčejný problém, no. No, oni potom se mnou jakoby vždycky začali manipulovat. Jo. A bylo to podle jakoby těch žen a já jsem cítil, že nejsem spokojený v tom vztahu. Tak jsem vlastně postupem času začal hledat na internetu něco ohledně sebevědomí. Aha. A našel jsem spoustu článků na sebevědomí. A potom mě to vlastně dostalo do komunity chlapů, která se baví sváděním. Sváděním, jestli tomu dobře rozumím, sváděním žen. Jako... Sváděním žen, ano, přesně jo. Tak. A postupem času jsem zjistil, že mě to baví. Začal jsem to vlastně... To baví hodně, no. Vás to taky určitě baví. Nevím, no, povídejte. A postupem času jsem zjistil, nejdřív jsem to začal dělat, že si chci najít partnerku novou, že chci do vztahu. Ale postupem času mě to začalo bavit, že můžu mít milenecký vztahy, že to jsou vztahy třeba na jednu noc a tak. Jo, jo, jo. No, jasně. No a postupem času jsem vlastně zjistil, že mi to docela jde, že mě to baví, tak jsem začal dělat lektora pro jednu školu. Pro školu? Pro jednu školu, ale ne jako školu, ale pro jednu nejmenovanou školu, která se také zabývala sváděním. Já jsem koukal, tady toho je hodně, že jo? Byly tady asi tři školy, myslím. Jo, a tam je narváno všude, ne? No, není zas úplně, ale to, že spousta chlapů to bere... jakoby svoji prohru, když by se měli někam takhle přihlásit jo, tak prostě to chlapské ego, jak jste se tady bavili o tom egu, no. Tak to no, prostě... No, my si ho honíme, my jsme na tom dobře, ale že se stydějí za to, že by se tam přihlásili, jo. No, přesně tak, no a berou to jako, že vyhořeli, že přece já nepůjdu se učit bali ženský, a přitom já si myslím, že to je přirozená věc, každý chce ženy, každý chce sex, nebo no, každý chce vztah. No dobrý, a teďko, ty, co to dělají, protože chtějí babu. Ano, ale nesmí to jí vidět. A nesmí to být vidět. Přesně. Čili to má vypadat, co, že si jde plést svetr, jako tyto? Ne, mělo by to vypadat přirozeně, že ten chlap má prostě sebevědomí, je tam za zábavou, jde si to užít a prostě zmapuje terén, podívá se, kolik je tamhle ženských, tamhle jedna hezká. Počkejte, tak když tam koukáte, pojďte to zkusit. Ne, ne, tak mě to ukážete, mě, já to neumím, ale... tak tady někoho oslavte. A tady nejsme v klubu, že jo? To jsme v superklubu tady. No ale tak někoho s tím, že jde o vyzvání ke krátkému tanci. Kapela nám tady zahraje a já jsem takovej externista, co se přihlásil do takového individuálního kurzu, ale nechám to na vás, protože já jsem ten stydlivej, co na něm vidět chci babu. Jo? Jo, okej. Okay. A vy to jako zkuste nějak, aby nám sem přišla nějaká slečna. Jenže jsou tu kamery a to nepřijde, že? Proč? Myslíte? Tak to vyzkoušíme. No to zkuste, já myslím, že tak přijde. Tak třeba tady slečnu. No. A je tady, že jo? Počkejte. Tak to byla bomba. A to tak nemůžu jít, za kterou chci vždycky. No, za kterou kalif, ne? A nestalo musíte, se vám... musíte počítat s odmítnutím. To mě nevadí, a co ten chlap vedle? No tak v klubu... Ano, my to jenom probereme a nebudeme tančit. V klubu to většinou poznáte, že tam ta žena má chlapa, tak buď se, já vím, takhle, tam. Buď se takhle drží. Ona. A on jí většinou. No dobře, a on si bude zakecaný vedle a pro ní přijdu, řeknu, tak pojď ty. A on se otočí, hele. A... No většinou ne. Tohle se mi stalo jednou, že do mě strčil chlap a to bylo z tisíce klubů jednou. No. Opravdu?
No a teďko dál teda. Tak dejme tomu slečnu, máme tady dobrý večer. No a teďko dál. Ukažte mi to. Když hraje muzika, tak můžete neverbálně tančit s tou ženou, že? No počkejte, dejme tomu, teďko chvíli nenajdete, tak jak bych to jako začal s ní trošku komunikovat, tak jako... Tak, aby nebylo vidět, že chci babu. Oslovit třeba tu ženu úplně jinak, třeba říct si, já ti děkuju. Já ti děkuju. Řekl jsem to dobře? Jo, jo. Já ti děkuju. A je tam dobrý, že tam je rovnou to dotýkání. Tak spousta, já to dělám po vás. Spousta chlapů se nedotýká. Oni přijdou prostě a takhle jako váhají, jestli se mají ženy dotknout. No, jsou blbci. Jsou, že jo? Naopak. Ne, tohle ne. Tohle není dobré. Ne, to už maximálně jako takhle po pěti pivek, jo? Tohle není dobré. Dobře, takže já ti děkuju. No správně, žena se zeptá za co, ona se nezeptala. Nezeptala. No tak ať se zeptá, na co ona chce, ne? No, tak ona může říkat, co chce. Může, no. A co když nemluví třeba? Pardon, vy se jmenujete jak? Křestin. Karolina. Karolina nemluví. Ona tím taky vyzvete tančit. Protože neverbální komunikace je daleko lepší než ta verbální. Já vím, no ale tak tu chvilku, tak já jenom řeknu, já ti děkuju. Řeknete, pojď, jdeme tančit. Pojdeme tančit. A hudba nehraje, já řeknu, to nevadí, bude hrát. To nevadí, jo. Bude hrát. A do té doby s Karolínou stojíme a říkám, počkej, až začnu. Ne, to je špatně, ale. Tohle je špatně? Tohle je špatně. Tak takhle? Nikdy nedržíme ženu za ruku. Ne, ježiš, tak já to hned jebal. To si můžete dovolit ve vztahu. Nebo s manželkou. Aha, a s Karolínou? Za zápěstí. A jenom jemně. Jenom, jakože měřím tém. A zase by tam měla být... Karolíno, ty máš 160. A zároveň, když jí stoupá, je to dobrý znamení. Dobrý znamení je, když vám ta žena nebude dělat jako, že jde pryč od vás. No a když bude, tak přitáhnu. No to nesmíte. Zkuste, počkejte, půjste jí teď. A zkuste, jako že jdete někam ode mě. Neblbni, Karol. A měl byste jít trošku před ní, že si ji vedete. To je gesto jakoby vedení a dominance. Ukažte to. No takhle si vezmete tu ženu, že jo, vyzval jste ji, vezmete ji a vedete ji. Tak já si zkusím Karolínu. A pak si vezmete na parket. Počkejte, neleste po mně. Máme oba Karolínu. Tak počkejte, jako Karolíno, já se omlouvám, je to cvičení, znáte to, ale zase, pojďte mě ruku, zase budete připravená. A to aspoň... je zase špatně. Já vím, takhle já si to... To je moc intimní. Hele, já vím přesně, co mám dělat. Jdu a vedu dopředu. Budem tančit. No. A dominuju. Ale mělo by tam být takový i to trošku ladný. Jo? Vy jste to vzal takový jako sekaně. Budem tančit. No já jsem chtěl dát nebo. No že jsem tvrdý jako. To jo, ale vedete, musíte. A pak jako taková ta otočka. Ona už se brání. Počkejte, nemachrujte na mě. Taková ta otočka. Dobře. Tak, a teďko... Teď ten tanec, že jo? Tak potom už máte tak tu Tak počkej, oni nám zahrajou. Chcete něco? Pomalýho, ne? Pomalýho. Mně to jedno. Ten chlap s tou ženou se vytváří jakoby takovou imaginární bublinu. Spousta chlapů tančí, když... Vy si děláte bublinu takhle? Imaginární. Představte si, že rychlá muzika a spousta chlapů prostě takhle šlape to zlý před tou holkou, ale vy vždycky chcete tančit s tou holkou. No tak dejte trošku rychlejší muziku, chlap. Nestyk se, chlap. No, a teď to nejtěžší, závěr. Ale tam musí být to takový gradování, že prostě ne, tančíte... Ne, počkej, teď jako už jsme dotančili, ona je nadšená. No tak buď to jdete na bar si dál povídat. Ne na bar. Jako... Ideálně je důležitý, prostě když s tou ženou tančíte, no. Tak potom vytvářet, já tomu říkám, jakoby sexuální oči, že na tu ženu koukáte... Sexuální oči, čili že... už je tam ten nápis. Už je tam, babu. Prostě v těch očích je... Jako tebe dneska chci do postele. Mohl byste mi to ukázat? Já bych se podíval tady od diváků. Tak pojď takhle ze strany, jak se vidíte. Nebo takhle tady odsud. A když už tančíte, tak zahrajte, chlapíci. S tou ženou. Dejte to tam. Pojď, nestyk se. Pojď.
A teď musíte jak taky to. Vy jste to dělal, když jste se k ní přiblížil, že jo? Musíte, no. Ale vypadalo to, že se vám udělalo blbě, jako. Ne, ne, ne. Nebo to bylo takový... Ona se jenom brání, ona nechce tančit. No oni se brání vůbec, to jste si nevšiml? Ne. Ne. No dobře, tak já budu dělat sexuální oči. Tak se vyzkoušejte. No, je hotová úplně, Karolně se bojí úplně, no. Teď je tak, prostě se mi, nám to zatím stačilo, děkujeme moc krát. A tady to mistrovství ve svádění, mě ještě řekněte, tam jako se to dělá jak? Tak děláme třeba víkendový akce bootcampy, kde vlastně se dělá celá psychologie mužů versus ženy. Aha. Vysvětluje se tam vlastně nějaký rozdíl. To je takový kurz teda. Přesně tak. No tak dobře, tam lidi jdou, tak půjdeme taky. David Hůrka! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. To je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.